Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. O svobodě slova, nastavených zrcadlech, vládní i opoziční politice, jsme před týdnem mluvili s hungarologem a historikem Robertem Pejšou. A také o tom, jak odlišný, velmi intenzivní vztah mají Maďaři ke své historii, třeba v porovnání s námi. Až se o nich občas říká, že jsou nemocní historií. A pochopitelně jsme se také věnovali různým sporům Maďarska s Evropskou unií, především s Evropskou komisí. Ty se vyhrotily v roce 2015, kdy se Maďarskem prohnala migrační vlna. Tehdy, jak vyprávěl můj host, Budapešť opakovaně žádala Evropskou unii o pomoc, aby pomohla řešit Maďarsku tuto migrační krizi. A ze strany Evropské unie se mu prakticky žádné pomoci nedostalo. Tak si Maďarsko muselo prostě pomoci samo. Postavilo plot a vybránilo schengenskou hranici, jak je ostatně jeho povinností. Ale za to ho posléze Evropská unie kritizovala. Mluvili jsme i o tom, co všechno se sneslo na hlavu premiéra Viktora Orbána, když dal najevo, že ho sice zajímá pomoc uprchlíkům, ale především bude dbát na bezpečí vlastních občanů. A v tomto rozhovoru budeme pokračovat i dnes. Milí posluchači, mým dnešním hostem je hungarolog a historik Robert Pejša, který žije v Maďarsku trvale od roku 2010. Dobrý den. Dobrý den, srdečně vás pozdravuji z Maďarska. V naprosté většině Evropy posléze zavládl velmi podobný názor jako tehdy v Maďarsku, nebo respektive, že se tento dojem, pocit, názor šíří, jen to tehdejší kritici Maďarska rozhodně nepřiznají. Ale mě by, promiňte, zajímala ještě jedna věc, která je maximálně současná. Pokud se něco opravdu Viktoru Orbánovi nedá vytknout, ať už s ním člověk souhlasí nebo nesouhlasí, je, že on dokáže bouchnout do stolu, formulovat svůj názor a stát si za ním. Ale zajímalo by mě, jak Maďaři teď vnímají třeba v současnosti, v souvislosti s koronavirovou krizí, jak vnímají třeba armádu v některých firmách. Vím, kam směřujete. Pokud jde o tu roli armády, jak se hovořilo o tom, že armáda přebírá nějaké důležité vlastně podniky, firmy státní nebo i soukromé, které patří do té vlastně jakoby kritické infrastruktury státu, jak se říká. Ono to je skutečně tak, že ten nejenom koronavirový zákon, ale nařízení, která jemu předcházela, už při tom vyhlášení vlastně nouzového stavu, což bylo 11. března tohoto roku, tak tomu stavu nebezpečí, který byl vyhlášen, tak jsme byli přesní, tak tam se prostě hovořilo, že se vytváří jakési akční skupiny. Bylo jich 10, dneska jich 11. Ale ta jedna z těch akčních skupin byla právě vojenská akční skupina. Mm-hmm. A tam se hovořilo expresi z opět verby, to znamená už 11. března, ne koncem března, kdy o tom začala psát vůbec média v Čechách a v jiných z evropských zemí. Tam se hovořilo, že vlastně jedna ta vojenská akční skupina pod vedením vlastně ministra obrany, jak se začne monitorovat, analyzovat a sdílet informace o firmách, které jsou důležité pro zabezpečení chodu státu. To znamená, vytipovaly se firmy. Potom vlastně do těch firm postupně, dneska to je nějakých 80-81 firm, většinou to jsou státní podniky, anebo většinou účastí státu mimochodem, tak byly vysíláni samozřejmě vojáci, jako takové, říkám možná až trošku zjednodušeně, ale spíš takové jakoby spojky mezi tím krizovým štábem, který mimochodem je úplně jinak konstruovaný tady v Maďarsku než třeba v Čechách, krizový štáb, to jsou vojáci, bezpečnostní složky a doktoři a odborníci, a mezi vládou, to je vlastně jakoby, která vláda vlastně jako je partnerem toho krizového štábu, to znamená to je na běžné komunikaci, nicméně ty vojáci posunovali informace o tom, co ty firmy potřebují, třeba jedno tomu trpí nedostatek nějaký zásob a tak dále, prostě aby se tyhle praktické věci mohly na denní bázi řešit. Tady maďarská armáda, tak jsem to říkal už zkrát, tady skutečně není, maďarská armáda není silovou složkou, která by dokázala, respektive chtěla i historicky převzít nějakou roli ve státě, myslím politickou roli. Tady tu tradici prostě maďarská armáda nemá. Tady je spíš právě ta tradice pomoci. To znamená v okamžiku nouze, v nějakém okamžiku stavu nebezpečí. Maďarská armáda nastupuje spolu samozřejmě s policejními složkami jako první na místo, aby pomáhala.
To znamená, i tohleto já třeba vidím jako spíš takovou jakoby praktickou pomoc komunikace mezi firmami, které nebyly převzaty státem ani armádou, ale mezi vedení firem pro případ, že by potřebovali pro tu vlastní výrobu, kterou například vláda nebo krizový štáb považuje za důležitou pro celý chod státu, tak by ta komunikace tam byla zajištěna a hlavně v případě potřeby, aby byly například suroviny či jiné prostě věci zabezpečeny. To znamená nic silového, nic v tom smyslu jakoby nějaké vojenské chunty a převratu, jak jsem o tom slyšel a četl, tak nic takového se v Maďarsku vůbec nekonalo. Ale Roberte, to je něco, chci říct, to je něco úplně jiného, než jak jsme to dostali my. Já o tady těch věcech samozřejmě hovořím, píšu. Mám další dva kolegy v Čechách, novináře, mladé novináře, a jsem za to hrozně rád, že konečně někdo třeba i tou mojí prací inspiroval tuto mladí lidi, mladí novináře, kteří vymysleli vlastně projekt facebookový, co se děje v Maďarsku, je to Lucie Slovská a Oliver Adámek, myslím, že pracují ve spektu Reflexu, teď nejsem přesně úplně jistý v jakých médiích, ale snaží se přesně jít vlastně potom po textech, po obsahu, po konkrétních krocích, snaží se dohledávat a to je právě to, co vlastně to se teda musí jít. Proto i já říkám, v případě toho přebírání vojenské správy nebo vojenským přebíráním zestátňování podniků, nic takového se tady neděje. Tady docela zajímavé je, jestli teda můžu, tady minulý týden mě třeba v souvislosti s tou účastí armády v podnicích zaskočil jeden takový krok akt, kdy vlastně maďarská vláda rozhodla o převzetí jisté firmy v maďarském Debrecínu, což je tady u nás na východě Maďarska, a firmy, která vyrábí obaly pro léky a další takové jakoby džusy, mléka a tak dále. Prostě Karton Pak se jmenuje ta firma. A mě to trošku zaskočilo, pan jsem si říkal, pan, že to je první vlastně, jak kdyby v uvozovkách bylo prezentována jako soukromá firma, která byla převzata armádou minulý týden. Dal jsem si tu práci a šel jsem de facto pro vlastnické složce té firmy a zjistil jsem, že to je ta firma, to, jak se v médiích prezentuje, zejména to bylo v těch opozičních médiích, prezentuje jako soukromá firma, vlastně už dávno soukromou firmou není, protože v podstatě 62% podíl z té firmy má stát. To znamená, tam se odehrává úplně něco jiného a vždycky, když se hovoří třeba o přebírání právě soukromých firm, armádu a tak dále, tak je třeba být na pozoru a zjistit si, jestli skutečně třeba ta struktura té firmy odpovídá skutečně struktuře soukromé firmy. A nebo jestli to je třeba, dejme tomu, už státní vlastně akciová společnost. Jo, jako jsou tam takové nuance, kdy vlastně jedno opoziční médium tvrdí, to soukromá firma stát převzal a teď samozřejmě z toho budou jakési konsekvence. A druhá věc je, když zjistíte, že v podstatě o žádnou soukromou firmu nešlo, šlo o státní firmu a zřejmě tam spíše jde vlastně o jiné věci, třeba o výměnu personální a podobně. Jo, takže jako to jsou takové věci, které na sebe naráží, že i opoziční média třeba občas přestřelí, stejně jako samozřejmě velice často přestřelí třeba i to vládní média. Ale Roberte Pejšur, teď mi... V pořádku, jenom teď mi řekněte, říkáte mi pravdu vy, nebo mi říkají pravdu v České televizi? Co mi zbývá, jak si to mám ověřit? Já se nevydám teď do Maďarska, jednak to teď nejde, a jednak neumím maďarsky, nepůjdu do pramenů, nepůjdu prostě k informacím základním. Jak se v tom má člověk zorientovat, když opravdu vy říkáte v některé věci diametrálně odlišné. Je vidět, že sympatizujete ze zemí, kde žijete, na druhou stranu je vidět, že nad tím přemýšlíte. Ale nechce se mi zase úplně věřit, že mi tady prostě, když si pustím televizi, že mi neříkají pravdu. Jak si poradit, jakožto divák, posluchač, konzument informací? Já na tohle to návod neznám. Jediné, co dělám já, je to, že v podstatě naslouchám, sleduji přes té zdroje, asi jak to děláte vy novináři, protože jak se historik tohleto dělá celý život a musí to dělat, aby se snažil nějakým způsobem, aspoň se pokusil přiblížit té pravdě, jak nás učili na historii. Ale říkám, je to o tom, já říkám, já ne tím, že tady žiji, to můžu prezentovat jako pravdu. Já jenom prostě komentuji to, co vidím. To, co vidím, co slyším, co se dokážu nějakým způsobem analyzovat. Mám o diktatuře jako člověk, který žil ještě v totalitním režimu, prostě jinou představu, respektive viděl jsem jinou totalitu a diktaturu
A samozřejmě absolutně se to nedá porovnávat nebo srovnávat s tím, co by třeba bylo tady v Maďarsku. Hovořím s maďarskými přáteli, ať to jsou učitelé, ať to jsou třeba novináři, politici, a musím říct, že z nimi mám úplně stejný pocit, jako když jsem působil v Česku, a prostě zkrátka člověk, třeba dejme tomu jiný politický názor, tak prostě je to třeba respektovat. A to, proč o tom informují, tak jak informují česká média nebo slovenská média, nevím. Možná to je skutečně ten problém jazykové bariéry, možná to je nějaká poptávka, já nevím, ale rozhodně prostě pokud se střetnu člověkem, který je a priori jaksi vyhraněný vůči Fidesu, tak a bude a vůči Orbánovi, no tak samozřejmě asi se řadí k nějakému jinému táboru, třeba právě těch liberálů a tak dále, ale já se nechci stavit ani k jednomu, ani k druhému. Já chci to Maďarsko prostě kriticky hodnotit jako se všemi defekty i pozitivy, které prostě ten jeho vývoj má, anebo je to aktuálně ten minulý vývoj má. A když říkám, jezdím do Česka, anebo na Slovensko, nebo do Polska, nebo je to Maďarsko, to porovnávám, tak prostě mi připadne, že Maďarsko je vlastně úplně takovým standardním Českem, že v tom není příliš rozdíl. A pokud je vlastně na ten politický režim, no víte, já jsem v posledních týdnech skutečně zjistil, že kolik odborníků, a teď to nemyslím nějak sarkasticky, ale kolik skutečně odborníků na Maďarsko se v Česku najednou vyrojilo. Já bych byl hrozně rád, kdyby třeba teď začaly promlouvat odborníce na Česko tady z Maďarska, protože by taky asi byly přeskvapeni, že to už není to Česko právě s takovým tím liberálním třeba takové to Česko, ale že tam prostě třeba jsou změny i na té nejvyšší politické úrovni, které určitě nekorespondují s tím obrazem Česka nebo ještě bývalého Československa, jako mají prostě Maďaři v sobě nějakým způsobem zakotvený. To znamená, když mi říkáte, když chcete odpověď, proč vám, že já si nemyslím, že vám někdo lže, prostě to o nějakých asi zřejmě politických postojích, názorech, který někdo promítá do své práce. Třeba novinářské. Já se říkám, byť mi to někdo může věřit nebo nevěří, ne, snažím se stát někde mezi a snažím se vidět pozitiva i negativa. Já říkám, nejsem ani fanouškem, ani Djurčáně, ani Viktora Orbána v žádném případě, ale zase na druhou stranu, když si tak hodnotím třeba politické lídry ve střední Evropě, byť se mi to líbí nebo nelíbí, prostě ten Orbán je člověk, který dokáže na to vlastní obecenstvo, na toho vlastního voliče tady v Maďarsku prostě nějakým způsobem efektivně působit a dlouhodobě. Dokáže cítit například i potřeby lidí, kteří ho nemají rádi. Tady třeba Orbán, zase poznámka pod čarou, Orbán rozjel program podpory rodin. Doslova se chcel do černého a je úplně jedno, jestli ta rodina nějakým způsobem, jestli konvenuje ten současný režim nebo nekonvenuje, prostě ty výhody, které zavedl například pro rodiny s dětmi, anebo pro to, aby de facto se zvyšovala porodnost, teda aby se zvyšoval počet vlastně novonarozených dětí, tak ty de facto ten program vlastně podpory rodin se střetl s takovou velkou podporou, že skutečně podporují kolikrát i voliči právě těch opozičních seskupení, že skutečně uznávají, že tohle to bylo něco, co skutečně prospělo celé maďarské společnosti. V západních médiích byl tedy i za to velmi kritizován. V západních médiích byl i za to velmi, velmi, řekla bych, až ostrakizován. Možná, že se teď pustím, Roberte, do trošku spekulování, ale jen se tak ptám. V Maďarsku byla Středoevropská univerzita, kterou podporuje známý finančník George Soros. A vládní garditura ji chtěla z Maďarska dostat, což se částečně podařilo. Může ten negativní obraz Maďarska v médiích mít třeba nějakou souvislost? Já si myslím, že je obecně strašně špatně, že tuto politiku vlastně vůbec Orbán a maďarská vláda si rozjela tu politiku vytěsnění právě třeba Sorosovy univerzity Středoevropské univerzity z Budapešti, a já si myslím, že Středoevropská univerzita ta byla ve středoevropských poměrech tím nejštičkovějším vzdělávacím v podstatě ústavem vysokoškolským univerzitním, který jsme tady měli. Já jsem vždycky říkal, že jenom lituji, že ten ústav, respektive SIU, neměli v Česku, ačkoliv jsme tam de facto i od roku 1991 mohli mít. A tam je úplně stejný problém, například klauze vůči Sorosovi, stejně jako Orbána vůči Sorosovi, tak nějaký jeho osobní blok, ale říkám to, že de facto určitě ten obraz Maďarska tím, že vlastně vytěsnili Středoevropskou univerzitu z Budapešti, mohl být poškozen v těch akademických kruzích univerzitních po celém světě rozhodně.
No, já si nemyslím samozřejmě, že by někdo v Americe příliš sledoval, jaké typy univerzit, nebo jestli Soros má Středoruskou univerzitu v Budapešti. Nicméně myslím si, že minimálně na té evropské úrovni to, že de facto Steele a jedna její část vlastně byla přesunuta do Vídně, je to škoda. Je to škoda pro Maďarsko a je to samozřejmě i škoda pro obraz Maďarska, zejména v Budapešti, která v podstatě díky Steele se stala skutečně neuvěřitelně pulzujícím univerzitním vlastně centrem, takže určitě není to nic, co by, jak si bych dával třeba skutečně v nějakých uvozovkách ke cti té současné administrace. Myslím si, že to byl velice špatný krok, který možná byl motivován nějakými politickými, možná i finančními důvody, ale myslím si, že to je špatně. A mnoho lidí, které znám, a kteří jsou třeba i voliči Fidesu, tak zrovna tohle považovali za absolutně špatné rozhodnutí maďarské vlády, která vlastně si donutila část vlastně Sil se odstěhovat do Vídně. A já to vidím i teď, že to bude mít vliv na Budapešť. Budapešť je teď v podstatě uzavřená, protože dneska to je ohniš, nebo je to vlastně takový střed té koronavirové nákazy. A v podstatě turismus ustál a samozřejmě tohle ten univerzitní kampus, to tam byla univerzita, samozřejmě vlastně, jak se tomu předávala, byla tam spousta studentů ze zahraničí, to znamená i tohle, pokud se obnoví život třeba i v Budapešti, prostě pro ten rozvoj té samotné Budapešti, prostě bylo mu to nesmírně scházet. I přesto, že byl Soros mnohokrát jaksi podezříván, že zároveň se vzděláním, humanitním vzděláním šíří své určité zájmy i ideologii? Já si nemyslím, že skrze SIU by to bylo šířeno. Tohle to je vlastně spojování nespojitelného. Nemyslím si, že by Soros byl ten, který by skrze SIU, kterou znám, i jako student z Budapešti, tak že by tam byly protlačovány nějaké názory, postoje samotného Zakara Filleči, toho, kdo financuje. Vlastně to bych mohl to samé říkat, kdybych šel do historie maďarské, že cokoliv, jakýkoliv významný uherský maďarský aristokrat postavil v Maďarsku, tak skrze to prosazoval své jakési politické názory. To je nesmysl, to je to samý. To bych mohl právě třeba uvést největšího Maďara, třeba Ištvana Széchenyiho, taky to určitě nedělal. A nemyslím si, a neříkám, že porovnávám Soroše a Széchenyiho, nicméně ani Soros podle mě nebyl ten, kdo by chtěl prosazovat skrze Steele své nějaké politické názory a postoje, a jako člověk, který zná spousta kolegů, historiků právě ze Steele, tak že by se v jejich interpretaci dějin, třeba i maďarských nebo středoevropských dějin, projevovaly nějaké postoje Soroše, tak rozhodně ne. Ten spor s Soroše a Orbána je v podstatě úplně o něčem jiném. Je to opět politika, je to biznes. To není vlastně o SIU a o nějakých akreditacích a podobně. To jsou věci administrativní, legislativní, které se vždycky dali napravit, pokud by byla vůle. Tady to byl prostě osobní střet mezi Orbánem a zejména střet mezi tím, co si myslí jistá část třeba představitelů Fidesu, jakým způsobem třeba Soros postupoval ve finančním sektoru maďarském vůči některým třeba maďarským bankám a podobně. Ale to je zase na další debatu, to je další taková jakoby rovina vztahu mezi Orbánem a Sorosem a jeho aktivitami třeba v Evropě. Ještě se podívám na Maďarsko versus Evropa, protože Viktor Orbán bývá velice často podezříván z toho, že Maďarsko táhne směrem od NATO a pryč z Evropské unie. Jak to vnímáte vy? A jak to vnímají Maďaři? Já si myslím, že já si to nemyslím. Rozhodně si uvědomuji jednu věc a opět budu teď mluvit spíše jako historik. Těžko můžete očekávat od Maďarů, že by jakýmkoliv silnějším přístupem nějakým postupem se snažili přiblížit k tomu, co tady bylo před rokem 89, to znamená k nějakému úplnímu bloku či Varšavské smlouvě. To ani náhodou a ten argument toho, proč to vlastně neudělají, je jednoduchý. Rok 1956, Maďaři byli jediný, kteří se v podstatě vlastně té jaksi východní vojenské i politické moci postavili, a to je hluboko v nich. To znamená, když Maďary označují někteří za v podstatě rusofilsky nebo nějak orientované Rusko, to je čistý pragmatismus, a když to je pragmatismus zejména ekonomický, zejména biznes, to znamená třeba dneska dostavuje se jaderná elektrárna a potřebují se dohodnout na financování, dohodli se de facto s Ruskem, ale je to pragmatismus o dobudování, pragmatické rozhodnutí o dobudování například jaderné elektrárny, ale to, že by to znamenalo jakési přilnutí nebo přibližování se vědomé Rusku,
Ne, Orbán prostě hovoří, že on dělá i východní politiku, prostě on chce být takovým v uvozovkách, takovým ten tradičním, jak se kolikrát o tom hovořilo třeba československý dějinách, takovým tím mostem, takovým tím spojovníkem mezi tím východem a západem. Jestli se mu to daří nebo nedaří, to je na hodnocení možná někoho jiného, ale rozhodně si nemyslím, že by chtěl Orbán zaprvé nějakým způsobem odcházet pomaličku z NATO, to rozhodně v žádném případě, protože ta bezpečnostní pojistka lepší není. A pokud jde o Evropskou unii, no já když jezdím po Maďarsku s dětmi a po různých turistických a jiných prostě centrech, které v Maďarsku a oblastech, a vidím všude takové cedulky o tom, že to bylo vybudováno pro Evropské unie, tak si kolikrát říkám, no co by vlastně v podstatě v tom Maďarsku bylo vlastně bez té finanční podpory Evropské unie. Já neříkám, že jsou peníze jenom Evropské unie. Já jenom říkám, že samozřejmě na těch rozvoj třeba zaostalých regionů se tady skutečně podařilo, to ty peníze podařilo vybudovat mnohé a právě třeba zejména v oblasti turistického ruchu. To znamená, říkám si, že Maďarsko nemá v podstatě jediný důvod a nemělo a nemá podle mě ani zájem na to, aby z Evropskou unii nebo z Evropské unie odcházelo. Druhá věc je, a to opět souvisí s Orbánem, že prostě on se nebojí polemizovat s lídry Evropské unie. Já jsem polemiku mezi třeba dejme tomu českými politickými lídry a s vedením Evropské unie v podstatě nikdy nezažil, ale zažil jsem několikrát, když Orbán vystupoval v Evropském parlamentu, kde vyvracel skutečně kolikrát nesmyslná obvinění, kdy vlastně skutečně musel upozorňovat, že to nekoresponduje s pravdou, respektive nekoresponduje to s fakty nebo i s různou legislativou. To znamená, on je ten, který v podstatě jde se házet do toho Bruselu nebo Štrasburku proto, protože zkrátka jemu tyto polemiky s lídry nečiní problém. A skutečně on hovoří o tom, že prostě on se chce býti a cítí se jako rovnocenný člen vlastně té Evropské unie. Na Maďarsko není nějaký jenom pouze a jen východní člen Evropské unie, ale je to de facto rovnocenný partner. A partneři prostě mezi sebou diskutují. Pane Pejšo, jak se dívají Maďarsku tamní obyvatelé na spolupráci zemí V4? Je pro ně důležitá? Tak za první jedna věc je politika a nějaké diplomatické vztahy a druhá věc je, jak se dívají na spolupráci běžní lidé nebo lidé třeba z biznesu nebo z kultury. A myslím, že zohledně třeba na tom z té oblasti biznesu a kultury, tak samozřejmě tyto kruhy, tato společnost, část společnosti, tu spolupráce v rámci V4 napříč právě třeba tou kulturní sférou, obchodní sférou a tak dále podporuje, ale to je není založené pouze a jen de facto na té jakoby platformě V4, tady ty kontakty a vztahy jsou dlouhodobé, tradiční, a když to je mezi Maďarskem, Polskem, tak samozřejmě i mezi Českem a Maďarskem a konec konců i mezi Slovenskem a Maďarskem. Nicméně zase ta politická úroveň to je trošičku něco jiného, protože já říkám, že posledních pár letech spíš to je taková iluzorní spolupráce, kde se vlastně V4 tak trošku ad hoc využívá jako nátlakový nástroj, kde jsme to na vyjednávání naprosto jako v rámci Evropské unie, ale vůbec mi to nepřipadá a říkám, není to pouze můj pocit, ale prostě jsem přesvědčený o to, že ta spolupráce v rámci V4 je už možná teď perspektivní a ani není, protože každý z těch států, to je vidět, v reálu si své vlastní zájmy prosazuje individuálně a zvlášť vlastně na půdě zejména Bruselu, v Evropské unii. A taková ta jakoby diplomatická jakoby antre, kdy vidíme, že skutečně jednání před vyjednáními třeba Evropského se Evropské unie, prostě lídři V4, to je sice všechno hezké, ale nakonec to vlastně ukazuje, že v tom Bruselu nakonec každý vlastně sveřete brání a hájí zejména vlastní zájmy. Nicméně ta V4, říkám tady v Maďarsku, je zajímavé to, že třeba tady asi v jediném státu v rámci V4, dokonce v rámci té veřejnoprávní maďarské televizově zmiňované M1, každý týden je vlastně takový blok věnovaný právě politice a vzájemné spolupráci, takzvané V4. Nic podobného jsem nezažil ani v Polsku, ani na Slovensku, ani v České republice. Tohle je možná takový jediný případ vlastně v rámci TV4, kdy se o té spolupráci více jakoby lidi informují. Nicméně spíš si myslím, že to je z hlediska Maďarska to, aby ukázalo, že není i v té situaci, jaké je, kde je vlastně kritizováno i ze strany Evropské unie, tak vlastně je to taková jakoby prezentace toho, že oni nejsou izolováni, že vlastně tu spolupráci v rámci TV4 v podstatě oni nějakým způsobem
sem dokonce jakoby vedou. To znamená proto Maďarsko možná jakoby to zdání té spolupráce a živosti toho celého projektu je teď momentálně asi důležité právě z toho důvodu, aby se de facto v tom světle, nebo aby vlastně ta veřejnost je v domácí, tak třeba i jdeme tomu evropská viděla, že Maďarsko není izolováno. Ale taková ta reální dopad té spolupráce si myslím, že v podstatě je nulový. Jediný dopad, jediný význam možná té spolupráce na skalé čtyřky je třeba spíše právě třeba v oblasti kultury nebo vzdělávání. Jo, jako jediným smysluplným projektem v podstatě té V4 s tou například nějaké podpora finanční podpora v rámci třeba Vyšegrádského fondu podpora vzdělávání, stipendií a tak dále. Takže to si myslím, že je důležité. Ale to znamená, že, promiňte jenom, že vás přerušuju, to znamená, že skutečně nevnímají třeba nějak intenzivně Maďaři, přestože vím, že je to nemožné takto odpovědět, zda všichni Maďaři ano nebo ne, ale že nevnímají, že přeci jen ta společná historie, kterou tyto země evropské mají, přeci jen tyto země jaksi přirozeným způsobem zbližuje v uvažování, v postupech, v hodnotách? Já si myslím, že ta historie je společná do jisté míry, protože bylo kdysi tam Rakousko-Uherská, přece ta uherská část byla trošku v jiné historické situaci i vývoje, než třeba ta předlitovská, ta rakouská část. To znamená, že by nás nějak třeba například v Češi z Maďary zbližovala historie, to si prostě nemyslím. Ne, já myslím spíše ta historie nedávná, to znamená totalitní. Tak ta totalitní, já si myslím, že po těch 30 letech už to prostě říkají mnozí i diplomaté, co jsem tak slyšel. Prostě po 30 letech, v podstatě to bylo před rokem 89, společnost, která možná i v Čechách a v Maďarsku v podstatě už nezajímá, to tady bylo před rokem 89. Ano, byla tady totalita, jsou tady jisté, to je taková mementa historická, to ano, ale že by tohle zrovna třeba Maďary, Čechy, Slováky, Poláky nějakým způsobem zbližovalo i třeba ve vztahu k Evropské unii a nějak to spojovalo, vytvářelo nějaký takový jako silný blok politický, nebo dejme tomu nějaký blok demokratických principů, kde vlastně se promítá právě ta třeba nejme tomu podobná historická zkušenost, tak to se nemyslím, že by to nějaký vliv na nějakou blížší spolupráci mělo. Víte, co to všechno odehrává mimo třeba rámec V4 úplně přirozeně. Já říkám, já bych vůbec tu V4, já jsem byl velkým podporovatelem tady toho projektu, ale to skutečně spíš těch 90. letech. Od jisté doby minimálně vlastně přestupem do Evropské unie V4 se skutečně stala vlastně nějakým silovým nátlakovým blokem, který prostě prosazoval svá stanoviska, aby dosáhla cíle, když to byl vstup do Evropské unie nebo do NATO. Ale druhá věc je poté, a myslím si, že každý v podstatě si sleduje vlastní liny, jak třeba v oblasti hospodářství, ekonomiky, tak třeba právě třeba i v té oblasti třeba kulturní spolupráce, ale říkám, tady ta spolupráce mezi Maďary, mezi Poláky, mezi Čechy, mezi Slováky, to znamená v rámci TV4, skutečně se spíše odehrává po té neoficiální cestě. Jediné, čemu vlastně může TV4 pomáhat a tak trošku pomáhá, aby se kolikrát administrativně velice komplikované, je jakási forma finanční podpory. A to je vlastně skutečně jediný vlastně hmotný jaksi výsledek té nějaké spolupráce posledních let, a to je právě Vyšehradský fond, to je celé to všechno. Roberte Pejšo, já vám moc děkuji za váš čas, díky za to, že jste se mnou tak dlouho strávil na telefonu až z Maďarska, a jsem ráda, že jste nám ukázal, jak vnímáte tuto zemi vy osobně. Díky za to. Já vám také děkuji za tu příležitost, děkuji a pozdravuji do Prahy. Milí posluchači, těšíme se na vás příště. Své oblíbené hosty najdete na našich stránkách Facebooku či YouTube kdykoliv. Jsme moc rádi, že nás posloucháte a že nás podporujete i teď o prázdninách, protože, jak správně tušíte, bez vás by to nešlo. Martina Kuciánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.